Milí přátelé, v roce 2002 se konaly první krajské dožínkové slavnosti Libereckého kraje. Liberecký kraj dožínky organizuje jako poděkování všem zemědělcům, kteří se celoročně starají o naši krajinu, o zvířata, které v té krajině žijí. A je to poděkování zcela určitě zasloužené. Ty letošní se konají po 20 letech opět ve Friedlandě v Čechách. A já bych vás za všechny zemědělce, potravináře, lesáky, Chtěl pozvat na tento den do města Friedland v Čechách, které je městem krásným, ale zároveň je to i město s tradičním zemědělským vzděláváním. Věřím, že zde strávíme příjemně prožitý den, hezkou zábavou, dobrým jídlem, ale i seznámením s prací našich zemědělců.